Ale tady na šestce vidíme Jindru darmo vzala se svojí šestikolou, jak se snaží vypolovat a nastavit se do lepší pozice. Klidně to, jak se ta Tatra houpe, si můžete natočit, ale můžete také u toho fandit, můžete zapískat, zatleskat, trošičku podpořit ten tým a udělat si takovou trochu veselější náladu a samozřejmě také ten tým to cítí, že má vaši podporu a bude se snažit samozřejmě jet doslova do písmene na krev. Na 15 se nám právě vyjela další Tatra 815, 8x8 do sekce. Startovní posádka číslo 533 Jirka Ineman, Martin Hunáček, Jan Hocko, a jejich velká Tatra 815, to je právě ta vojenská verze, armádní verze, velká široký rozhod mezi druhou a třetí nápravou. Za volantem zkušený Jirka Ineman, který má na svém kotě účast mistrovství Evropy, kde se mu docela dobře dařilo i s takto těžkým strojem oproti vozidlům značky Mercedes a MAN. A Jirka je vlastně dlouhodobý účastník mistrovství České republiky, zkušený borec. Pro svoji sportovní práci si vybral to největší vozidlo, které je k dispozici, které jsme vyrobili. Je to Tatra 815 8x8 v armádní verzi 12 válec, široký rozchod mezi druhou a třetí nápravou. Pro to auto je to nevýhoda, protože když máte kříže nějakou terénní muldu, tak se vám zpravidla hryzne na té centrální rouře, kde je příruba pro uzávěrku mezi nápravou diferenciální. Ta součástka toho vůzu se jmenuje růza, to je plná, protože vždycky to auto zůstane vyset na rouře, takže doufáme, že na 15 se takový stav nestane, když by to byla třeba krásná demonstrace a předváděčka toho, jak ten auták funguje, jak se opravdu stane to, že zůstane vyset na centrální rouře. I když nemá se říkat rouře. Thank you.
Thank you.